Ahoj. Přibližení fajn. Takže dneska tu máme 2x10 faktů o mně. Každá řekne 10 faktů. 10 o mně, 10 o Janče. Každá řekne 10 faktů. No. Jo, návrh na další video. Wow, tak mi řekneš potom. Jo. Takže začneš, no? 10 faktů o mně. Narodila jsem se v Hořovicích. Mám 3 sourozence. Moje oblíbené zvíře je pes. Moje oblíbená barva je fialová. Moje rodiče se rozvedli. Nejde mi škola. Mám ráda romantiku. Nerada čtu. Není. Nerada čtu. Jsem nejmenší ze třídy. Nejseš. Mám tu nejkámošku na světě. Ano, jsem nejmenší, který jsem už nepřerostla. Aha. Takže dobrý. Takže já se jmenuji Jana Jiluchová, je mi 13 let, mám 4 šneky, 5 rybiček, takže to je 9 a jednoho králíka. Chci si koupit další. Mám ráda modrou barvu, chodím do 7B. Moje mamka se jmenuje Jana a můj táta Petr. Mý mamce je 41 let, tátovi je 42. Mám jednoho bráchu a segru nemám. Mám 4 sestřenice a 3 bratrance. A bydlím v Hořovicích. Tak to by bylo všechno, takže se rozloučíme. Dej tu palici na hlavu. Jdem do práce. Já jsem Magron, už od něj. Takže ahoj.